Oi. moje jméno je Petra a vítám vás u poslechu nový epizody knižního podcastu Zazív v metru. Máme tu začátek léta, takže teď pochopitelně mnozí z vás přemýšlejí nad tím, jakou knižku si přibali do kufru na dovolenou. S létem se obecně pojí představa spíš jakýhosi lehkýho, možná až romantického čtení. Ale jestli z mých podcastů a instagramových příspěvků už aspoň trochu znáte moje čtenářské preference, tak víte, že na nějakou letní romantiku já určitě nejsem. Naopak, Dneska letní romantice zasadím hodně tvrdý proti úder a doporučím vám čtení naprosto nelehký, naprosto neletní, ale zároveň do třetice naprosto skvělý a mimořádně důležitý, protože tahle kniha otevírá aspoň teda pro mě úplně nový téma, který by se mezi lidi dostat mělo a to v míře co největší. Mým dnešním obrovským doporučením pro vás je novinka od mojí jmenovkyně, taky Petry, ale klabouchový a je to román s názvem U severní zdi. Petra Klabouchová je česká novinářka, spisovatelka a manažerka rokových skupin. To mi přijde jako docela zajímavá kombinace. Zastupuje několik kapel a organizačně zajišťuje jejich zahraniční turné a vydávání Alp u nás i v cizině. Co by spisovatelka? Má Petra na svém kontě už poměrně dost knížek. Mě teda ten počet překvapil, protože já se musím přiznat, že jsem její jméno zaznamenala až letos právě v souvislosti s vydáním u Severní zdi. No ale nevadí. Lepší pozdě než nikdy. Databáze knih uvádí, že napsala dvě dětské knížky s upírskou tématikou a šest knížek pro dospělí. Dvě z nich jsou sbírky humorných povídek a ty zbylí čtyři jsou romány, ve kterých se více či méně prolínají žánry historie, detektivka a krymy. Z jejich děl se na knižním Instagramu bezkonkurenčně nejvíc pozornosti dostává právě teď novince u Severní zdi. A pak ještě předchozímu románu s názvem Prameny Vltavy z roku 2021. To je detektivní příběh, ve kterým se prolíná naše současnost s odkrýváním historie utajeného nacistického koncentračního tábora Prameny Vltavy. Já jsem teda tuhle knihu zatím nečetla, ale vygooglila jsem si ten tábor. On se údajně nacházel v katastru dneska už neexistující obce Bučina. A já tuhle oblast s chodou okolností moc dobře znám ze svých dětských výletů s babičkou. Samozřejmě teda v úplně jiném světle. A tak mě to teď o to víc zajímá a zařadila jsem si prameny Vltavy na svůj seznam toho, co si chci určitě přečíst. <totipravení> Román u severní zdi nese pod titul Přišel čas platit účty za 50. léta, takže není tak úplně nemožný se dovtípit, jaký témata se tam asi tak budou objevovat. Základním motivem je obrovská nespravedlnost a opravdu krutý zacházení, jakýho se dostávalo politickým vězenkyním a jejich dětem v pankrátské věznici. Nejednou se tam stalo, že novorozenec vlivem zimy, hladu nebo neopatrného zacházení, případně úmyslně neopatrného zacházení, umřel a rodina se to potom dozvěděla až o několik měsíců a, nebo klidně i let později. Druhý motiv, který v tom textu hodně silně rezonuje, je násilný a krutý zpřetrhávání rodinných vazeb, konkrétně teda mateřských pout mezi vězenkyněma a jejich dětma. Ať už ty děti byly v době začení už na světě, anebo se narodily až ve věznici. A já jsem tady úplně poprvé slyšela termín děti režimu, což byly novorozenci z věznice, kteří samozřejmě teda v utajení a zcela nedohledatelně zmizely v rodinách soudruhů, který z nějakého důvodu nemohli mít děti. No a konečně třetím silným motivem je tu víra těch samotných vězenkyň a jejich touha setkat se po propuštění zase se svýma dětma. A právě víra a touha jim dodali sílu celý ty dlouhý roky strádání přežít. Já celkem často slychám povzdechy otrávených čtenářů nad tím, že 50. let a 20. století obecně už bylo v knihách dost a že to chce zase něco nového a neokoukaného. A jasně, já teda tenhle ten postoj částečně chápu, co bylo, bylo, jdeme dál, ale na druhou stranu si taky myslím, že toho nikdy nevíme dost, abychom už nikdy neopakovali chyby minulosti. Každopádně prosím vás, ať už tuhle otázku vnímáte jakkoliv, tak v případě románu U severní zdi se opravdu vyplatí pozastavit a věnovat mu pozornost, protože tahle kniha je jiná. Ona nejenže otevírá nový a hodně bolavý téma, o kterým se moc nemluví a neví. Tady mám samozřejmě na mysli tu dětskou tématiku, ale především pracuje s tímhle tématem hodně originálním způsobem. Zpracování námětu je zajímavý hlavně tím, jak mistrně prolíná skutečný výpovědi pamětníků s románovou fikcí. Navíc Petra Klabouchová je autorka několika detektivek, takže je na snadě, že i do téhle knihy vložila určitou detektivní až thrillerovou linku ze současnosti, která ale přitom nezavání kýčem a naopak dělá z novinky u Severní zdi velice čtivou a výjimečnou knihu. Vy víte, že já toho ději moc neprozrazuju a ani tentokrát vám to tu nebudu vyprávět, abych vás nepřipravila o silný zážitek. A jenom prozradím, že v tomhle románu nakoukneme do života hned několika vězenkyň. Jejich příběhy na sebe nějak nenavazují, ty ženy se neznají a ačkoliv je spojuje, kromě mateřství, právě pankrátská věznice, tak se tam většinou třeba ani nepotkali. Co je ale spojuje, to je současná linka jakýhosi mstitele, my ho teda neznáme jménem, autorka nám ho představuje pod pseudonymem Muž s dírou v srdci, který je všeříkající, tenhle ten pseudonym. On má díru v srdci jak obrazně, tak ji teda kdysi měl i zcela hmatatelně, dá se říct. A události 50. let se ho osobně velmi hluboce dotkly, co by malýho kluka. A on se na sklonku svého života rozhodne nenechat některý konkrétní zločiny nepotrestaný. Je tam teda ještě jedna výrazná postava, která vystupuje inkognito pod pseudonymem ošetřovatelka umírajících. A ta taky tvoří přímou spojnici mezi tou současnou linkou a děním v 50. letech. Ale teď už vám teda neprozradím přesně, o jakou spojnici se jedná, protože to už bych vám to vlastně vyspoilerovala není to odpočinkový čtení a není to ani nic pro slabý povahy. On ten psychický a fyzický teror, který praktikovali bachaři z Pangráce na těhotných ženách a novorozencích, pochopitelně není žádná třešnička ke koktejlu na plážový lehátko. Ale nejhorší na tom je, že to, co si přečtete, nebylo zdaleka všechno, co se tam dělo a co v té knize mělo být. Původně v tom textu bylo totiž mnohem víc krutosti a hrůz, který se podle pamětnic, co to přežili, skutečně děli. Ale autorka nakonec ve spolupráci s nakladatelstvím postupně ty nejkrutější scény proškrtala, aby to bylo pro čtenáře o něco stravitelnější. Ale věřte mi, že i tak vám to bude ležet v žaludku sakra dlouho a až to dočtete, tak vás to hodně potáhne na dňáblických hřbitov. Protože Teprve ve chvíli, kdy to tam uvidíte na vlastní oči, tak na vás ta kniha dolehne opravdu celou svojí vahou. A ještě vám doporučuji, abyste si po dočtení pustili dokument Nesmíš plakat od Dagmar Průchový, protože tam uvidíte postavy z knihy a jejich hrůzostrašné prožitky ožívat. Petra totiž vycházela z konkrétních osudů pankrátských politických vězenkyň a jednotlivý střípky jejich zážitků pospojovala v tomhletom svém textu. Já bych ještě chtěla zmínit jednu věc a to je motiv trestu. Ono totiž podle autorky i podle některých pamětníků, se kterými ona o tom mluvila, je dneska na nějakou touhu po spravedlnosti a potrestání vyniků pozdě, protože pachatelé, pokud teda ještě žijou, jsou lidi velmi starý a nemocný, a ty 90. léta, kdy na nějakou satisfakci ještě čas byl, řekněme, jsme v tomhle ohledu prostě promarnili. My v tom textu sice máme motiv mstitele, ale já ho teda vnímám spíš jako motiv symbolický, protože si myslím, že tahle kniha si neklade za prioritní cíl rozdmíchávat nějakou zlost a touhu po pomstě, ale spíš chce tohle téma otevřít a uvést ve známost v té pozitivní rovině, řekněme. Aby si lidi a především mladí lidi uvědomili, kolik odvážných lidí naše země v minulosti měla. A já bych se s váma dneska rozloučila slovy kupte si tuhle knížku a mějte ji doma na viditelném místě v knihovně, protože nejenže tohle chcete vědět, ale především chcete, aby tohle jednou četli a věděli vaše děti a potom jejich děti. Tak jo, Ode mě je to pro dnešek asi všechno. Dejte mi pak vědět, jestli jste si u severní zdi přečetli a jak se vám to líbilo. I když teda slovo líbilo, asi není úplně na místě. Spíš, jak hluboce vás to zasáhlo. Já vám přeju krásný a pohodový léto a za 14 dní se slyšíme zase a slibuju, že tentokrát vám sem hodím nějaký trošku lehčí téma. Těším se na vás. Ahoj!